A viděli jste Tondu? Ještě jsme neviděli, jste první. Oni říkali, že ho sám ale dovezou, oni ho dali na ty nosítka. Takže my jsme si je dali sem, aby jsme přikázali štábu. Tak si je budeme uvidit sem na tu stranu. A víte teda někdo, kam je přivezl? Při průjezdu osobního vlaku jižní troubou tunelu Ejpovice dojde k technické závadě na podvozku prvního vagónu a v jejím důsledku dojde k vykolejení vlaku. V tomto vlaku cestuje přibližně 120 osob, včetně vlakového personálu. V důsledku nehody se na místě nachází velký počet raněných osob. Na místo jsou povolány všechny složky integrovaného záchranného systému. Takto je námět cvičení, kterého se v noci na dnešek účastnili desítky hasičů, záchranářů a policistů. Účelem cvičení bylo zdokonalení a prohloubení spolupráce složek integrovaného záchranného systému, seznámení se s problematikou zásahu složek IZS v tunelu a prohloubení schopnosti velitelů zvládat krizové situace tohoto typu. Zároveň tak zdokonalit organizaci a součinnost sil a prostředků složek IZS při události v objektu tunelu a ověření spojení mezi zasahujícími složkami.